Čau, vítám vás u dnešního videa. Dnes nebudu dělat video na přání, jako moje poslední dvě nebo tři videa. Dneska si tady rozebereme, jak moc jsou sekvely, Star Wars sekvely, podobné Star Wars původní trilogii. To jste si určitě všimli a určitě jste na to už párkrát narazili, ale tady si to probereme i víc do detailů, který nutně nemuseli být na schvál, ale já je tak vidím a prostě mě to štve, tak to tady rozebereme a podíváme se na celý průběh sekvelu a původní trilogie, který je opravdu hodně podobný, což myslím ale, že vám neušlo. Takže pojďme rovnou na to. Ještě bych chtěl připomenout odběr na Darktoon Studios, který stále není... No, stále myslím, že ho tam všichni nemají, takže poprosím o ten odběr. Odkaz bude zase v popisku videa. Tak a teď už pojďme na video. Tím nejobsáhlejším, co je hned na první pohled vidět, často se určitě všimli, že hlavní postavu v obou dvou trilogiích hraje nějaký bezvýznamný človíček z písečné planety, který hledá dobrodružství. Samozřejmě z podobné hlavní postavy, nebo respektive skoro stejné, samozřejmě nestačí. Musíme udělat i stejné záporáky. Musí to být nějaký drsný chlápek s červeným mečem, pokud možno taky s maskou, stejně jako byl Darth Vader, který se bude vohánět a rozbíjet všechno a bude naštvaný a veliký, mocný. A potom se v posledním filmu ukáže, že byl úplně k ničemu, že je ještě mnohem, ale mnohem větší týpek, mnohem větší zlom, který ho předčil. A shodou okolností je to týpek, který ho předtím záporák zabil, že jo? Který ho zabil Vader. Ale to je jedno, proč bychom neoživili Palpatina. Klidně ho tam dejme znovu, že jo? Diváci budou nadšení a vyděláme na tom víc peněz. Tak, takhle asi nějak uvažuje pan Disney. Pak tady máme ještě jednu věc, která je hodně, hodně vidět. A když už byla premiéra Návratu Jediů, tak většinu diváků naštvalo, že opět je hlavní pointou filmu ten útok na Hvězdu smrti, tentokrát na druhou Hvězdu smrti. A hádejte, co udělal Disney. Disney okopíroval Hvězdu smrti a hodil si tam nějaký svůj hvězdovrak a počítal s tím, že je to lepší efekt a že se s tím všechno vyhraje. A úplně stejný příběh se opakuje, samozřejmě ta planeta zničí nějakou důležitou věc, všichni jsou z toho hrozně nešťastní a potom to na konci odprásknou. Velmi povedená věc, musím říct, opravdu jsem z toho nadšený. Taky samozřejmě nezapomeňte do vašich filmů dát úplně stejné stíhačky a taky nezapomeňte do prostředního dílu, respektive Last Jedi, dát taky to chodidlo, který bylo na začátku Empire Strikers Back, a udělejte stejné rozhodnutí tak, že prostřední film trilogie je pro ty dobráky katastrofou, stejně jako v Empire Strikers Back. Určitě to takhle udělejte, nikdo si toho nevšimne, bude to super. A taky tam určitě dejte ty kráčedla, no, to bude super, dejte tam ty kráčedla, to na lidi zabere takové, jako že si vzpomenou, je, ale to vypadá úplně jako tamhle, to je to lepší, jo. A taky ještě k tomu přidejte, že na začátku jim rozbombardujou základnu. Jo, to bylo dobrý v tom Empire Strikers Back. Já zrovna teď nemůžu nic vymyslet, tak tam dejte tohle. Fakt, super. Co se postav týče, tak tady máme samozřejmě Poe Dameroda, ten zastupuje Hana Sola. A potom nějakého neznámého týpka, což bude asi Finn. Poté tady máme novýho droida, což jsem jako zase rád, že se nepitvali Archiva, ten už měl prostoru dost. A máme tady taky starého pána, který musí na začátku hned umřít, aby to byla hned katastrofa, aby si všichni řekli, je, to je mi ale líto, a aby to nějak asi emocionálně zapůsobilo. Mimochodem ještě k té katastrofě, tam mi musí ještě samozřejmě rozstřílet základnu, jinak by to nebylo dost efektivní, musí prostě rozčvachtat, zničit úplně oblíhacíma dělama. A nakonec musí přijít samozřejmě scéna, kde se ten největší drsňák sáhne do svědomí a všechno to tam zachrání a bude zabíjet dvakrát tu stejnou postavu, shodou okolností náš známý Palpatine.
Takže myslím, že tahle ta scéna určitě všechny překvapila a aby to ještě by nebylo náhodou moc málo podobné té původní trilogii, tak ještě na konci ten největší drsňák, ten původní největší záporák musí zemřít, což najednou všem divákům je líto. To ale ještě v Rise of Skywalker okořenili tím, že se tam prostě navzájem oživujou a zase umírají asi třikrát. A furt jim to není divný. Když půjdeme ještě víc do detailů, tak si všimneme, že v prostředním díle trilogie, teda Rise of Skywalker a Empire Strikers Back, teda Last Jedi a Empire Strikers Back, přiletí tam, musí tam přiletět ohromný křižník, kde si divák řekne: Tyjo, to je ale velký křižník. A je to samozřejmě v případě Exekutoru a Supr Macy. Potom všem vám možná bude přijít divný, že ačkoliv jsem udělal teď tohle video, tak nic, respektive ne že nic, ale skoro nic nemám proti sequelové trilogii. Respektive kromě toho, že okopírovali tu původní, tak mi přijde, že je docela fajn, zvlášť ten první díl ji otevřel podle mě super. Kdyby se to ubíralo jiným směrem, tak by s tím neměl vůbec žádný problém a herecký výkon postav je v některých případech fantastický. Efekty taky nejsou špatné, ale bohužel je mi to tak trochu nesympatické zase tím, jak je tam prostě. Na začátku tam máme logo Lucasfilm, všichni si řeknou super Lucasfilm a potom si zjistíte, že to je prostě Disney, Star Wars už je Disney, ano, je to smutná pravda. A i tak ale jsem v těchto věcech naštvaný na Disneyho, ne na Star Wars, i když udělali špatný seriál Resistance, stále jsem to pokládal za vinu jen Disneymu a rozhodně ne Star Wars nebo tvůrcům prostě Star Wars, to já prostě vyřazuju tyhle ty věci jako ze Star Wars, ale v případě sequelů mi ty věci vadí hlavně kvůli tomu, že Disney tu věc koupí, řekne Lucasovi, že bude pokračovat v jeho starých návrzích, prostě kterým Lucas dal, dal jim svoje návrhy k epizodám 7, 8 a 9. Disney je samozřejmě ignorovalo, to by sequely vybrali úplně jinak, za mě o poznání líp, ale takhle teda se to taky dá, ale prostě od Last Jedi, který tu sequelovou trilogii úplně zničilo, ten potom Rise of Skywalker už to zas tak zachránit nemohl. S tím ale souvisí i to, že celá ta trilogie byla prostě okopírovaná od té originální trilogie, což prostě postrádá veškerý smysl a divák si toho samozřejmě všimne. Na ten první film OK, přišlo mi, že toto bylo tak trochu naschvál v tom Síla se probouzí, ale potom ty další filmy to prostě, to už by mělo jít jinam, to už by se nemělo držet ty trilogie. No, nicméně děkuji za sledování, určitě nezapomeňte na ten odběr na DarkTunes, budu vám vděčnej a samozřejmě mi nezapomeňte psát, jaký video byste rádi a těším se u dalšího videa. Čau.